Tohle je vaše 5-minutové vysvětlení hry Ice School 2. Pokud neznáte hru Ice School 1, podívejte se nejprve na naše video, protože obě dvě hry jsou si velmi podobné. V tomhle videu se podíváme na to, co je odlišuje a jak lze obě dvě hry nakombinovat a hrát společně. Nyní se podívejme na základy. Hra je od Amigo, je určena pro 2 až 4 hráče od 6 let, průměrná doba hry je přibližně 30 minut s cílem hry získat co nejvíce bodů sbíráním karet s rybami. Hra obsahuje 5 karet herních místností, 4 tučňáky, 4 karty hráčů, 4x ID studenta, 48 karet s rybami, 15 spon na ryby. Takže hlavní rozdíl mezi Ice School 2 a originálním Ice School kromě barev hráčů spočívá v tom, že na některých rybích kartách jsou obrázky triků. Pokud hráč chce, může jednou z těchto trikových karet použít během svého tahu. Existují 3 různé druhy. Skok přes zeď, odraz ode zdi a průjezd dveřmi a průjezd dvěma dveřmi. Před pokusem o výstřel hráč ukáže, o jaký trik se pokusí. Pokud je hráč úspěšný a trik se mu podařil, vymění tuto trikovou kartu za jinou rybí kartu. Možná získá i více bodů. Pokud se trik nepovede, hráč ztrácí kartu i body s ní spojené. Jinak se tyto dvě hry hrají úplně stejně. Hráči se snaží nasbírat své ryby procházením dveřmi. Školník se zase snaží chytat ostatní hráče a vzít si jejich průkazy. Zajímavostí u těchto dvou her je, že je možné obě propojit a vytvořit takhle větší verzi, kde můžete hrát až s 8 hráči. Při hraní spojené verze obou dvou her můžete také uspořádat týmový závod. Hráči si vyberou partnera do dvojice, klipy na ryby se rozmístí jako obvykle a cílem hry je být prvním týmem, který pozbírá všechny své klipy. Například, pokud je v týmu červený a modrý hráč a červený hráč prochází dveřmi s modrou rybou, může tuhle rybu sebrat pro svého spoluhráče. Poté, co tým nazbírá všech 6 ryb, musí se oba hráči procvrknout až do cíle. Tým, který se dostane do cíle jako první, tak vyhrává. Před začátkem hry se dohodněte, která místnost bude poslední v závodě. Nebo se můžete rozhodnout hrát normální verzi hry s více hráči, nicméně v každém kole by měli být 2 školníci. Skvělé je, že můžete hrát Ice School 2 buď samostatně, nebo v kombinaci s druhou sadou a s více hráči. Teď znáte základy, tak pojďme hrát.